vyšší znamení tvé moudrosti, byla prosta všech odchodných žádostí a spějíc za libou unitých přikázání, ráda tobě v církvi tvé sloužila, denně víc a více prospívala. Skrze Krista našeho Pána. Amen. Tak. Elizabeth accipe sal sapientiae propitiatio sit tibi in vitam aeternam. Amen. Přijmi svou moudrosti, budeš ti prostředkem milosti pro život věčný. Amen. Upátkou. Dobrý. Musím. Pokoj s tebou i s duchem tvým. Modleme se. Bože našich otců, Bože zakladateli veškeré pravdy, pokorně tě prosíme, raž tuto svou služebnici, služebnici milostivě zhlédnout. Nenechávej jí dále lačnět, když opustila této první krmě soli, nejbrž nasytí nebeským pokrmem, aby vždy horlivá duchem a utěšená nadějí neustále sloužila tvému jménu. Doveď ti, Pane, prosíme, ke koupeli znovuzrození, aby si zasloužil s tvými věrnými dosíci věčné odměny tvých zaslíbení. Skrze Krista našeho Pána. Amen. Amen. Já se potom slyším. Potřeboval bych právě nějakého ministranta nebo rukonávíc. Jak to dopadá ještě do třetí dílu? Prosím, ona nešla po toho, jo? Exorcizo te in munde spiritus in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti, ut exeas et recedas ab hac famula Dei, ipse enim tibi imperat maledicteram nate, qui pedibus super mare ambulare Petro mergenti dexteram poresti. Ergo maledicte diabole recognosce sententiam tuam, et da honorem Deo vivo et vero, da honorem Iesu Christo Filio eius, et Spiritui Sanctum, et recede ab hanc famula Dei, quia istam sibi Deus et Dominus noster Iesus Christus, ad suam sanctam gratiam et benedictionem, fontem baptizatus, vocare dignatus est. Amen. Et hoc signum Sancte Crucis, quod nos fronti eius damus, tu maledicte diabole, nunquam audeas violare, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Modleme se. Věčnou a nejvíc spravedlivou milostivost tvou, Hospodine svatý všemohoucí Otče, věčný Bože, původce světla a pravdy vzývám nad touto tvou služebnicí, aby si ráčil osvítit světlem svého rozumu, očistí a posvěť, dej jí pravou vědomost, aby uznána byla za hodna milosti tvého křtu, držela se pevné naděje, pravé rady a svaté nauky, skrze Krista našeho Pána. Amen. Elizabeth, vejdi do chrámu Božího, abys měla podíl s Kristem na životě věčném. Amen. Prosím, ale tu sůl je posvěcená. Obejít. Obejít to. Nešlapat. Akorát. Tak. Hlavníš toho přes rameno. Kristýno. Tati, já musím taky o tom. To můžu. Kristýno, jděte na ty dolů. Templo Dei vivi et Spiritus Sancti habitatum eos. Per eundem Christum Dominum nostrum, in virtutis est judicare vivos et mortuos, et saeculus
per ignem. Amen. Efata, to je otevři se příjemnou vůli. Kač. Elizabeth odříká se zlého ducha i všech jeho skutů, i vší jeho pýchy. Maži tě olejem spásy, v Kristu Ježíši našem Pánu, abys měla život věčný. Elizabeth věří v Boha, všemohoucího stvořitele nebe i země. Věříš v Ježíše Krista, Syna jeho jediného Pána našeho, narozeného a usmířeného. Věříš v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení těla a život věčný. Elizabeth, chceš být pokřtěna? Musíme taky? Běž tam. Tak, aby ta vodička tekla pryč z hlavičky. Tak, to nezmůže se. Jakkoliv to bude potřeba. Neboj, ne? Dýchá? Jo. Už je to dobrý. Elizabeth, ego te baptizo. In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. No, už se to stalo. Kajno. Prosím, úplně do sucha, ať se tím chudníkám netrápí. Ručku. Všemohoucen Otec našeho Pána Ježíše Krista ještě by znovu zrodil Duchu Božském svatým a ještě dal odpuštění všech hříchů, pomažtě křižnou spásy, v tém Kristu Ježíši našem Pánu, život věčné. Amen. Přijmi bílé roucho a přines je bezprostředně před soudnou stolici našeho Pána Ježíše Krista, abys měla život věčný. Kdo má svíčku, zapalty od toho velikonoční. Vezmi hořící světlo a bez úhonu zachovej svůj křest. Plný přikázání Boží, abys mohla, až přijde Pána svatební hostiny, jít mu vstříc se všemi svatými nebeského dvoru a byla živa na věky věků. Amen. Elizabeth, jdi v pokoji a Pán buď s tebou. Amen. Mocný. Do vašich rukou klade nyní církev dítě, které jako anděl čisté vyšlo ze svatého křtu. Jste jeho kmotry. Máte právo a povinnost spolupůsobit při jeho křesťanské výchově a bdít nad jeho mravy, zvláště kdyby rodičům to nebylo možné. Buďte tak živí, aby vaše skutky tomuto dítěti byly dobrým příkladem a ujímejte se ho včas neštěstí. Od nynějška jste spjati s tímto dítětem poutem duchovního příbuzenství, z čehož vyplývá, že i toto dítě bude vám povinováno úctou a láskou.
Pomáhejte své svěřenkyni, též modlitbami, aby její cnostný život získal i vám odměnu od Pána v nebesi. Jděte v pokoji, Pán zůstává vždycky s vámi. Amen. Tak, potvrzení pokřtu, přesný list. Kameru, jo. Kolega. Zvlášť svatý, ale děkuji, protože to krásné jméno. A vůbec dám, že s vámi budeme. Jídlo. Když to má tam následně. Jo. Ale on to uvidí, ne? Káču. Ty. Ještě kameruju. No, oni se chtěli fotit. Kdo?